Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dneska tu máme, co bylo v mý porodní tašce. Měla jsem takovouhle porodní tašku, nebo tašku do porodnice, kterou jsem teda kupovala narychlo. Kupovala jsem ji teda u Vietnamců, asi za 200, jako vlítla jsem prvnímu Vietnamcovi, kterýho jsem viděla, tam jsem prostě popadla tašku, která se mi líbila a bylo to, protože jsem neměla žádnou pořádnou tašku. Mám tady před sebou Vašíka, tak nám tady možná do toho bude trochu povídat, ale doufám, že to zase jako nevadí. Tak a vrhneme se rovnou na to, protože mám asi jenom 20 minut, bude to možná jako tak na menší čaj a toho si dá, tak uvidíme, jo, jak to stihnu. Tak, jako první mám v tašce, jsem měla takovýhle desky, který teď nosíme k lékařům s Vaškem. A v těch deskách jsem měla vlastně rodný listy, jako by obou rodičů, měla jsem tam všechny papíry, co jsem dostala v porodnici na vyplnění, že souhlasím s různýma zákrokama, případný revers a tak podobně. Takže to jsem měla všechno v téhle taštičce, v téhle obálce a měla jsem ještě zvlášť, jsem měla teda těhotenskou průkazku a měla jsem zvlášť ještě doklady, který jsem nosila potom zvlášť v tašce, protože jsem ještě lítala, že jo, různě prostě po městě. Co doporučuji vzít si sebou jakoukoliv tušku, propisovačku, protože když se ještě miminko narodí, tak po vás budou chtít jako spoustu věcí, abyste jako vyplnili ještě. Já doufám, že budu slyšet přes ten Vašíkovo tady jako brepot. Tak další, co tu máme, bych asi začala. Tak jsem si brala s sebou tablet, který jenom tak jako zmíním. Jako další samozřejmě nesmí chybět nabíječka na telefon, nebo případně na ten tablet, co jsem měla s sebou, protože tam jsem v tom měla i internet, tak aby se jako nenudila, abych mohla brouzat tak jako různě na internetu, protože jsem byla jako živá energie, takže jsem se pak jako nechala ten tablet přijít. Tak, jako další, co jsem si brala sebou vždycky jako do koupelny nebo do sprch, tak byla takováhle kosmetická taštička, v který jsem měla pastu, měla jsem tam mejdlo, teď jsem tam hodila jako mejdlo, který jsem měla zrovna jako po ruce v koupelně, to je nějaký strašně krásně voní a kupovala jsem ho ale v německém Kauflandu. Tak, jako další tady máme hřeben, protože ten prostě potřebujete, že jo, na dlouhý vlasy. Další jsem tady měla, co tady ještě mám, jo. Měla jsem s sebou ještě takovýhle malý šampon od Bali na vlasy, protože jsem si nechtěla tahat žádný jako velký šampony nebo velký mejdla, tak jsem si koupila asi za 29 korun nebo za 20 korun takovýhle malý šampon od Bali, ale tak to asi všichni znáte, většinou to mývají upokladen v těch regálcích. Tak to by byl balácký šampon. Samozřejmě kartáček, který teda já používám Curaprox. Kartáček, který má takovou sundavací krytku, kterou teda používám jenom, když někam jedeme, aby se ten kartáček jako nehnil, když to není suchý. Tak, pak jsem si brala ještě skřipec, který teda doporučuji, skřipec, sportovní podprsenku, gumičku, vzít si někam do nějaký boční kapsy na porodní sál, protože teď jako jak se potíte a teď jako tam potřebujete si něco udělat s těma vlasama, když máte ty kontrakce, tak je lepší mít to někde jako po ruce, což já jsem neměla, takže jsem potom tam jako trochu s tím bojovala, takže to bych udělala jinak, že bych si buď vzala zvlášť nějakou taštičku, kde bych měla věci přímo na porodní sál, třeba ponožky a tak. Ale mě bylo horko, takže to by jako pro mě bylo pase. Takže to bych udělala trošku jinak, že bych si to jako dala někam, kde bych to měla po ruce. Já jsem to měla zbalený všechno v té tašce a pak to jako hledat, když jsem měla ty kontrakce, teď přítel nevěděl, kde to mám, mně se nechtělo to hledat, jo. Takže to bylo takový zajímavý, že potom jsem měla jednu gumičku ve vlasech a s tím jsem jako čarovala. Tak to by bylo skřipat, ať se nezakecávám. Pak určitě jsem si brala sebou nějaký takovýhle pinetky nebo sponky, když jsem byla s malým na pokoji, abych se mohla trošku zkulturnit. Teď Vašík se tady jako ubajknul. Tak. A jako další, co nemůžu zapomenout, byl ten Bepanthen, který už jsem vám ukazovala, který nám zachránil prostě život, jo. A to je jako všechno z té taštičky. Takže Bepanthen ještě jako ten doporučuju, ten si všichni vemte, protože nemusí vás jako bolet prsa, nebo nemusíte mít problémy, ale furt lepší ho mít sebou. Tak, to byl Bepanthen, jdeme dál. Pak určitě, co nesmí chybět, jako je toaletní papír, protože my jsme teda měli toaletní papír na záchodech, no ale co si budem povídat, že jo, je tam takový ten tvrdý šmirglový papír, kterým si rozedřete jako úplně všechno. Teď jako já jsem byla bez nástřihu, ale stejně jako ten spodek máte namožený, stejně vás to jako bolí, protože jako to miminko, jak se der na ten svět, že jo, tak prostě tam jako co si budem povídat, jako nějaká ta modřinka je, takže určitě nějaký měkký kvalitní toaletní papír. Tak dál jsem tam měla, nesměly chybět doklady, které už znáte z mých videí, prostě tuto červenou peněženku tahám všude.
Tak to by byly doklady, pak teda jsem si brala sebou kojící podprsenku nebo sportovní podprsenku, jsem si brala teda i tuhle, jenže se mi pak nalily ty prsa jako do takových rozměrů, že mi tady ta podprsenka byla malá, i když mi byla větší, když jsem si ji pořizovala. Takže to by byla podprsenka, tuhle to mám teda z Lidlu, já doufám, že jako nevadí, že vám tady ukazuju jako podprdu, no ale tak je to oblečení, tak co by ne. Takže to je podprsenka, která má vlastně tohle, co se dá přes rameno a tady to se odepíná, klasická kojící podprsenka, nemusím dál rozebírat. Tak, pak tady já to budu podat možná na přeskáčku, protože tak jako jak jsem to tam naskládala. Pak tady samozřejmě nesmí chybět osuška, kterou jsem si brala s tou kosmetickou tašličkou, jsem si vždycky vzala dvě osušky, protože jednu, jako, co se budeme povídat, že jo, jednu nějakou budete potřebovat na spodek, protože jako se tam děje jako dole neplecha, takže budete potřebovat nějaký tmavší ručník. Já jsem si brala potom ještě tuhle tu osušku růžovou, kterou jsem měla na celé tělo, můžete si vzít ještě něco na vlasy, na obličej, nějaký ručník. To zase záleží na vás, ale určitě vás budou chtít jako příbuzný navštívit. Ty si toho nemusíte brát tolik a když to budete potřebovat odměnit, tak vám ji určitě někdo přiveze nějakou čistou osušku, ať nemusíte jako tahat dva kufry. Tak, co pak jako budete potřebovat? Já to teda říkám posrávačky. Tak budete potřebovat prostě buď jednorázovky nebo nějaký jako klasický kalhotky. Já mám tady jako na ukázku svoje jako posrávačky, který jsou prostě klasický, prostě kalhotkový kalhotky, no. Nebo jsou ještě dobrý kraťáskový, protože jako to se budeme povídat jako tanga, který jako tanga, když se jako vezmete, tak jako to jako není moc vhodný, když tam potřebujete mít jako nějaký jako hygienický potřeby mezi nohama, takže tanga nedoporučuju. Ale co můžu za sebe doporučit? Teda ne tyhle si nekupujte, prosím vás, jo. Tohle to jsou z DMK, Jessa, nevím, jak se to jako čte. Tak to jsou z DMK jednorázový kalhotky, který jsem si jako koupila, jako super cena, je jich tam asi pět kusů, stojí asi 60 korun, úplně jsem byla jako nadšená, že jsem si koupila za 60 korun prostě jednorázový kalhotky, který já nevím, možná někomu budou sedět, já je možná někomu jako podaruju, ještě jako uvidím, prostě když je někdo bude chtít. Tak to jsou jednorázový, klasický jednorázový kalhotky, který prostě mě tam jako ta vložka prostě jako pochodovala a prostě nebylo mi to dvakrát příjemný, takže jsem fakt jako sdělala jsem jedny, který jsem měla na sobě, tyhle jsem teď jako rozbalila pro ukázku. Je to takový ten materiál, taková jako sítěvina nebo takový jenom takový jako papír. No ale můžu doporučit za sebe kalhotky, které jsem si kupovala normálně v lékárně, které jsou celý síťovaný a jsou jako kraťáskový, takže i maminy, co prostě jdou na císařský řez, budou mít císařský řez nebo prostě se něco vyvrbí, tak se dají natáhnout zpomalu jako až pod prsa, takže když máte jizvu, tak vás netlačí, nebolí to a jsou strašně příjemný, nic tam nepochoduje, jo, je to fakt jako super, ty můžu za sebe doporučit. Ano, ty byly jako dražší, ty stály ty, jo. Možná, myslím, že tam byly dvoje a taky stály 60 korun. A to doporučuji mít tak troje čtverty kalhotky mít. Já jsem měla dvě a bylo mi to jako málo, potom jsem použila teda tyhle cty. Tak ty doporučuji za sebe, ať se tady zase dál nerozkecám. Dál jsem župancem neměla sebou, to abych jako zmínila, protože já ho nenosím ani doma, tak nevím, proč bychom měla nosit jako v porodnici nebo v nemocnici, jo. Takže župancem se nebrala. A brala jsem si sebou prostě klasický, takhle jako ukazuju na ukázku, tílko a pak jsem si brala klasický prostě tepláky, takový ty roury, jako kde máte dole takhle tu gumu, prostě nic jako zvláštního, prostě klasický tepláky, jo. Protože jsem nechtěla, jo, jak už víte, tak jsem nechtěla prostě chodit v pyžamu, bylo mi to nepříjemný, pyžamo jsem si brala jenom na spaní, který tady mám teda jako taky na ukázku, to jsem taky jako, nečekejte jako žádnej, nevím, nějaký Lacoste a podobně, jo, prostě jsem vlítla taky jako prostě k Vietnamcům a koupila jsem si tam pyžamo, jo, takže jako, já se tady nebudu hrát na nějakou primadonu, prostě kupuju u Vietnamců věci, no a co, že jo. A mají takovou krásnou roztomilou kytičku, která se mi moc líbila a jsou tam vlastně ty černý puntíky, tak jsou u malý černý srdíčka, ke kterým byly ještě takovýhle tři čtvrťáky, takže v tom jsem jako spala. To jsem se převlíkala, vždycky, když jsem se šla večer vysprchovat, tak jsem se do toho převlíkla z toho jakoby domácího. A ještě můžu za sebe doporučit, já jsem teda taková zimomřivá, ale mě bylo strašný horko, oni tam ještě malinko přitápili a to bylo 10. září a už jsem malinko tam topilo v té porodnici, asi kvůli těm miminkům. Tak za sebe můžu ještě doporučit vzít si nějaký kraťasy sebou, protože mě bylo strašný horko a ty tepláky jsem potom skoro neunosila, takže jsem si nechávala přivést ještě kraťasy.
fakt mi bylo horko, nedalo se to tam jako vydržet, takže jsem pak musela jenom kratěsi a tričko. A tričko doporučuji vzít se nějaký volnější, protože budete mít jako to bříško prostě jako větší, tak abyste jako tam nechodili a nestydili se za to, že prostě máte jakoby větší bříško. I když ty kalhotky, které jsou z té lékárny, jak jsem vám říkala, ty kraťáskový, tak když se natáhnete přes břicho, tak to bříško docela stáhnou, takže pak vypadáte trochu jako k světu. Tak a není se jako za co stydět, čo? Tak jste po porodu, tak co? Pak tady mám ještě jako poslední věc, některé porodnice prostě chtějí třeba v Žaci, protože jsem se rozhodovala pro Žatec nebo Rakovník, podle toho, jak to bude jako naléhavý ten odjezd z domova, tak kdybychom to jako nestíhali, tak by se jelo do té žatecké porodnice a tam musíte mít svoje porodní vložky. V Rakovníku já nevím, jak to ty nemocnice mají, já si myslím, že asi každá ta nemocnice dostává dotace podle rodících, asi matek, nevím, fakt jako nerozumím tomu. Ale proč jedna porodnice jako umožňuje to, že těm maminkám a miminkům dopřou téměř jako celý komfort? V některých porodnicích musíte mít skoro všechno jako svoje, jo. No ale to je jedno, takže jsem si kupovala porodní vložky, které jsem teda sdělala, tyhle ty mám jako do té soutěže, jak už jsem vám říkala, ale prostě vám je chci ukázat jako tip, takže jsem si kupovala vložky, které teda mám teď jako pro vás připravený, to byly vložky. A co tady ještě máme dál, jo, musela jsem mít, to jsem teda jakoby jedna z mála věcí, kterou jsem musela mít. Tak jsou hadrový plínky na ublinkávání miminka, to jsou, ty jsem si brala teda tři, protože byly napsané tři, tak jsem si brala tři klasické tyhle ty skládací pleny, protože ty jako nedávaly, dávaly nám na miminko jenom tuhle tu, ale větší tu osušku, kterou jsme měli vlastně jednu na celou dobu toho pobytu, nebo na ty tři dny, co jsem tam byla, takže třikrát jsem v tom jako miminko usušila. Ale jinak tyhle ty to bylo snad jediné, co jsme museli mít svýho do rakovnické porodnice. Do žatecký, myslím, je tam toho trošku víc. Jo, a ještě jsme museli mít vlhký ubrousky, to bylo jediný. Vlhký ubrousky a tohle ty plíny nebyly pro miminko. Jinak jsme nemuseli mít nic svýho, ne, jinak nic. Takže ještě vlhký ubrousky, ale ty jsem si teda zapomněla zbalit, protože jsem je zbalila a teď malýho jsem potřebovala utřít, tak jsem je rychle vyndala, už jsem je sem nevrátila, takže vlhký ubrousky jsme museli mít sebou. No a pak, aby jako vašík, ano, aby potom jako vašík byl jako trochu krásnější, když přijdou jako ty návštěvy, protože co se budeme povídat v těch porodnicích, jako nejsou oblečky poslední módy, jsou tam takový ty naškrobený porodní takový ty komunistický, prostě komunistický jakoby věci, což nám nevadilo, my jsme jako, já jsem do toho vašíka normálně oblíkala. Byl to strašný komfort, protože jsem ty věci nemusela prát, nemusela jsem to žehlit, šáhla jsem si na chodbě do skřínky a měla jsem prostě čistý oblečení, což bylo jako fakt super. Takže to by takový ty šněrovací halenky jako a takový dupačky. Ale nám to nevadilo, no ale když někdo přišel, tak jsem vašíka oblíkala prostě jakoby do svýho. Já už to mám prostě složený ve skříni, jsem musela... Já jsem ještě včera šmátrala ve skříni, abych vám to jako vůbec mohla ukázat. Takže jsem přeházela celou skříň, abych tam jako ze zadu vyhrabala něco malinkýho, co bylo vašíkovi. A podívejte se prostě, jak je to malinký, jo. Jak je to úplně drobe. Ježíš, on byl tak malinký. To snad není ani možný. Kupovala jsem tohleto v FNFku v Tesku, kde byly tři asi za 200. A koukejte ještě, a brala jsem jako neutrální, kdyby náhodou, že jo. Tak jsem brala neutrální a koukejte, jak je to úplně... to je krásný, no. Já bych se tady zase rozvášnila, to už není možný, že byl takhle malinký, jo. Tak, a jdeme dál. Co jsem ještě brala pro Vašíka, tak byly ponožtičky, který to taky takový maličkatý. Tak jsem brala vlastně takovýhle ponožky, který jsem teda brala z toho důvodu, kdyby fakt jako měl studený nožičky a ještě z důvodu toho, kdyby se škrábal, tak jsem prostě nechtěla investovat do nějakých rukaviček, přišlo mi to zbytečný, tak jsem si říkala, že kdyby se škrábal po obličeji, že mu na ručičky nasadím ty ponožky, tak jako byli jsme tam sami, že jo, a je to takový jako asi tip dobrý, že nemusíte kupovat, prostě proč utrácet, když to miminko jako co z toho má, to neví, že má na ruce ponožky, že jo. Takže bych mu na ručičky dala, když tak ty ponožtičky. To je jenom takovej tip, nevím, jestli se to jako běžně praktikuje nebo ne. Takže to byly ponožtičky a já jsem mu je dávala, protože jsme měli náběh na žloutenku, takže když se slunil u okna a bylo mi jako líto, že nemá na nožičkách nic, tak jsem mu dala ponožky, měl plínu a slunil se vlastně před oknem. Tak to bylo to. Pak jsme museli se sebou balit, což bylo taky strašný, protože jsem fakt jako nevěděla, jestli to stihnu do té žatecký nebo do té rakovnický. Tak v žatecký porodnici nedávají plínky pro miminko, takže jsem táhla sebou asi 30 plen, takže jsem je měla nafedrovaný v té tašce, ale v rakovnický porodnici dávají 5 plen na den. Ano. Zdravíčko. Takže dávají 5 plen na den, takže to bylo taky fajn, že jsem jakoby... měla ty plíny k dispozici, ale stejně jsem tyhle ty svoje brala s sebou, tyhle jsou teda trojky, to jsou pro Vašíka. Takže plíny, ty jsme museli mít taky s sebou. A co jsem si ještě brala s sebou, tak jsem si vzala asi
15 těchhle těch jako vložek do podprsenky od z DM Katy Babylove, což jako taky vám už se vám je hodně krát ukazovala. Takže to byly tyhle ty Babylove vložky do podprsenky, ty jsem se fakt jenom dala z krabice, půlku krabičky a vzala jsem si je s sebou, říkám, kdyby něco, tak mi jako kdokoliv přivez zase, jo, zase jsem to nechtěla přehánět, abych toho tahala tolik. Tak no a za chvilku se budeme jako chýlet ke konci. Co jsem si sebou ještě brala, což jako můžu za sebe doporučit, jsou přezuvky, které jsme museli mít i pro přítele jako na porodní sál, takže jsem táhla s sebou dvoje boty. A tyhle ty jsem měla, tyhle ty krokodýly jsem si kupovala, taky jsem je kupovala asi za 70 korun u Vietnamců, jo. Něco jako drastického. A my jsme malovali, taky mám trochu jako zaplácaný od barvy. Takže to byly klasický krokodýly, které jsou fajn, že když máte jako hadrový pantofle, skočíte do toho v mokrém, tak je musíte sušit a tohle jste jako praktický vytřete a je to suchý, jo. Takže ty můžu za sebe doporučit. Tady ještě mám z boční kapsy, se mi to tam jako všechno nevešlo do té velké kapsy. Tak tu máme, jo, brala jsem ještě mejdlo pro miminko, protože jsem taky nevěděla, jak to tam jako přesně bude. Tak jsem sebrala mejdlo pro miminko, který jsem si jenom přelila do nějaký pixličky, mám mačka, co jsem tam měla, abych nemusela brát celou tuhle tu jako velkou krávu, že to tak řeknu. Takže to bylo mejdlo, ale my jsme všechno v té porodnici měli, fakt až na vlhký ubrousky a na ty plíny hadrový, tak jsme všechno měli. Měli jsme mejdlo, měli jsme teploměr, měli jsme hřeben, ale stejně jsem Vašíkovi balila ještě takovouhle tašku, kde vlastně, já to jenom narychlo ukážu, jsem brala vyvařený dudlík, kdyby jsme dudlíkovali, brala jsem hřebínek, který stejně v porodnici byl, brala jsem teploměr, ale jako dospělácký, protože jsem neměla ještě koupený dětský, ale ten jsem předpokládala, že tam bude. Vzala jsem si i pár uchošťour sebou a vzala jsem si i rybelku na zadeček a měla jsem to, tohle to mám teda tu tašku, jak mám ke kočárku, tak to bylo u té tašky ke kočárku, ale měla jsem to v jiný igelitový jako taštičce, ale tu jsem teďko jako nemohla najít. Takže to bylo ještě to, co jsem brala pro miminko, protože jsem fakt jako nevěděla, jestli to budu muset jako mít, nebo bude to tam, a naštěstí to tam pak všechno bylo, ale tak pro sicher. A jako poslední věc, což mě jako zarazilo u jako žatecký porodnice, že jako vám dají najíst, ale nedají vám příbor. Já prostě nechápu, jo. Takže jsem si musela sebou prostě také do utěrky. Jsem si zbalila příbor, kdy jsem si brala malou lžičku, velkou lžíci, vidličku a nůž, kdy třeba moje kamarádka, když jí napsala do porodnice, že si má vzít dožatecký příbor, tak se zbalila jenom nůž a vidličku a pak jako neměla čím jíst polívku první den. Tak to bylo takový jako úsměvný. No, ale nicméně jsem to musela mít zbalený s sebou, protože prostě kdyby jsme jeli do toho Žatce, tak prostě bych neměla čím jíst. No, ale v rakovnické porodnici jsme všechno, jako, všechno měli, i skleničku napití, i džbánek s čajem jsme tam pořád měli k dispozici, kolik jsme chtěli čaje. Samozřejmě je to takový ten nemocniční, ale tak jako dá se to taky pít. No a co bych doporučila si vzít, asi každý mamince sebou je nějaký nůž, protože když jste na pokoji, tak tam vlastně jako nemáte kuchyňku, kde byste měli nějaký ostrý nůž. A jsem se třeba krájela jabkou, když mi vlastně jako někdo přines něco dobrýho na zub, takže si ho můžete nakrájet, tak to je jenom takový tip, že si můžete vzít sebou nějaký tak jako ostrý nožík. Tak, já doufám, že jsem jako řekla všechno, co jsem říct chtěla. Neřekla jsem všechno. Ještě tady mám, co jsem se sebou brala, protože já jsem takový jako blázen nebo blázen. Já jsem ráda jako, jsem ráda upravená, nebo mám ráda kosmetiku a to. Nejsem žádný fanatik, jo, prosím vás. Ale brala jsem se sebou takovouhle malou kosmetickou taštičku, kterou jenom asi jako narychlo přiblížím, nic moc jako extra tam nehledejte, jsou tam jenom fakt takové jako základy. Takže jsem se brala sebou klasický odlakovač, tenhle ten mám od Balay, asi za 69 korun, je to ten dvoj takovej. Pak jsem se brala odličovací tamponky, který jsem si dala zvlášť řasenku, tušku na oči černou, protože když se orámujete oči, že tak hned vypadáte k světu. Pak jsem si brala tušku na obočí, jenom prostě klasicky tušku na obočí, no říkám, že nic moc, že jo, už tady hrabu prostě po další asi desátý věci. Pak co nesmělo chybět byl korektor, kdyby jsme jako nespali a mi přijel někdo na návštěvu, tak aby se jako nelek, že mám kruhy pod očima. Světlej stín na projasnění, pak tmavej stín na nevím co, na vystínování. Pak jsem si sebou brala světlou tušku a pak jsem si ještě sebou brala jelení lůj, který doporučuji vzít si třeba i na porodní sál, protože budete mít třeba suchý rty. I když já jsem pila, mě řekli nepíte, nebo nenutili mě, že bych neměla pít, ale prostě jako kdyby mi to zakázali, tak bych stejně pila, jo, protože jsem měla žízeň. Takže jsem si brala sebou ještě jelení lůj. A to by mělo být už jako definitivně všechno.
Já doufám, že se vám tady nezahltila, no, mám to všechno. Tak jo, tak se mějte hezky, určitě doufám, že se vám jako video líbilo, že vás aspoň trochu jako zaujmulo, nebo jsem vám dala nějaký tipy, co jste třeba nevěděli. Napište mi určitě dolů do komentářů, jestli už máte zbaleno, jestli balíte to samý, co já. A mějte se dneska hezky, ahoj!